vás srdečně zdravím v nultém měsíci ročního online semináře a dálkového procesu Rok se špalíčky. Jsem rád, že jste pro sebe zvolili tento nultý měsíc, abyste si oskoušeli, jakým způsobem v tomto ročním online semináři budeme spolupracovat. Já to nebudu nijak natahovat. Otevřu krabici se špalíčky a zamíchám špalíčky pro nultý měsíc. Špalíčky už jsou tady s námi v procesu a jako každý měsíc v tomto ročním online semináři budeme postupovat tak, že pomocí automatické kresby vykreslím bloky, které se exponují příslušný měsíc, kdy vstoupíte do tohoto online semináře. Tedy v nultém měsíci, co je tu ke zpracování, na čem máte zamakat, a postupně se nám tady ty informace exponují, poskládají a poté se svými přiloženými pokyny, které jste obdrželi, budete na těchto věcech pracovat. Ukazuje se tady na nevědomé záležitosti, bloky v úrovni přání vaší duše, respektive nějakého plánu, která ta duše má. Takže v nultém měsíci se vám budou rozpouštět tyto bloky, aby duše mohla postoupit kupředu. Je tam cítit určité zacyklení v myšlenkách o svém životě, o tom, jakým směrem by se mohlo ubírat. Je to tady až v úrovni takového rozdírání. Neustále řeším tuto otázku dokola, ale neobjevuju žádnou novou perspektivu. Takže nové perspektivy, to je to, co budete hledat. Pak je tady blokace v úrovni základní čakry, která se týká druhých lidí, tedy u druhých lidí víte moc dobře, co by měli dělat, jak by to měli dělat, přílišná zaměřenost na druhé lidi, na jejich životy, na jejich směřování. Až je tu taková energie manipulace. Odvádím pozornost od toho, co bych já měl dělat, čím bych já se měl zabývat, na co bych se měl soustředit.
Takže bych si to pomenoval jako řešení a možnosti mého vlastního života. A také je tady cítit i energie spoléhání se na druhého, takže i závislost. Také je tu téma hledání i nějakého vymezení vůči druhému. Tedy hledání správné poloviny vztahu. Tady vnímám zákaz radosti. I skrývané intimity. Sama před sebou. Skrývaná intimita ve smyslu, co si o mě pomyslí druzí lidé, když vezmu někoho za ruku na ulici. Co si o mě druzí lidé pomyslí, když dám někomu polibek na ulici. Takže tato skrývaná intimita je ovlivněna názory a úzkoprsými pohledy, které tu plynou z minulosti. Je to tu navázané na druhou čakru, můžeme předpokládat, že se to týká i rodiny. Že to vychází z rodinného systému. Čištění linie žen. I čištění linie žen u mužů. Opět mi tady chodí nevědomé strachy. Které jsou vyprojekované na druhé lidi. Pak vlastně přenesení manipulace druhých lidí svým strachem. To bys neměl dělat. Víš, co by se ti mohlo stát? Něco v tom duchu. Něco, že to zaměňujeme za falešnou moudrost.
Chodíme tady duchovní přeladění, které se bude dít v průběhu celého 0. měsíce. Takže vás to hodně potáhne do vyšších sfér energeticky. Necítím tam nutnost nebo velkou nutnost uzemňování, ale fyzicky se tam mohou objevit takové pocity nepřítomnosti, že nejsem ve svém těle, že najednou jsem někde jinde a ne tady a teď. To za účelem rozšíření soucitu. A objevení pravé velikosti. Ticho jako způsob, jak se vypořádat s blokací v komunikační čakře, kterých je více různého druhu. Omezení vhledu. Za účelem čistoty. Očištění duchovního vedení. A stišení mysli. Musím říct, že mě překvapilo množství jednotlivých blokací, tedy skoro by to vypadalo, že je to program na celý rok. Je možné, že na některých věcech se potom bude opakovaně pracovat i v průběhu roku, ale nebudu předbíhat. V této kresbě pro 0. měsíc tady vystoupily tyto témata. Pro každého z vás, tedy nejenom něco pro někoho z vás, ale všechno pro všechny z vás. Cítím, že všechny tyhle ty věci se budou dít současně, že tam nebude mít prioritu jeden z těch bloků po nějaký čas. Možná z toho důvodu je tady hodně zmíněna ta duchovní energie, že vás to bude vytahovat z fyzického těla nahoru. Právě proto, aby jste nepociťovali čištění jednotlivých bloků. Nicméně u 3. čakry jsem cítil hodně silně fyzické pocity. To znamená, že souhrně budete moci pociťovat nějakou tenzi, napětí, nevolnost ve fyzickém těle. Ale necítím, že byste s tím fyzickým pocitem měli něco dělat. Že vlastně klíčem jsou ty informace, které jste tady dostali. Tak, dám to teď nyní stranou. Je to dost silný proces. Já už si tady žádám v tuhle chvíli o vytvoření energetických schránek pro 0. měsíc pro účastníky tohoto procesu.
Cítím, že všechny věci mají být tady, že nemám nic dávat stranou, že to hraje roli. Tato karta mi popisuje ve zkratce to, co jsem hovořil, nebo to, co jsem říkal o jednotlivých blocích a o fyzickém působení, protože ta šestka mečů, která nám sem padá, mi naznačuje takové duchovní šroubování informací do vaší aury, které může být nepříjemné, protože vlastně jsou to právě ty jednotlivé bloky, které se budou zpracovávat. Já si to představuju tak, že ležím v posteli a cítím, že nemohu spát právě proto, že do mého energetického systému vstupují nepříjemné, ale obohacující energie. A děje se to hodně, zejména před různými cestami, takže i v případě, že v nultém měsíci budete mít před sebou nějaké cesty v plánu, kratší, tak před nimi půjdete do silného procesu, právě proto, aby jste tam byli už čistě v těch situacích, abyste tam nemanipulovali druhé svým strachem, abyste druhé neúkolovali, abyste se učili být ve své polovině vztahu. To je ten důvod, proč se to bude dít zejména před vašimi cestami. Cítím tento špalíček. Milostné vztahy. Milostné vztahy. Když na tom tak jako vnitřně, když se na to ladím, tak mně přijde, že ty cesty mohou být spojené s určitými milostnými vztahy. A zejména pak toto bude velký proces pro ty, kteří v nějakém milostném vztahu jsou nebo o nějaký milostný vztah usilují. Že tím víc ten proces bude silnější, čím víc je vašim vnitřním přání prožívat nějaký milostný vztah, ať už v úrovni milenectví, kamarádství, přátelství a skutečně takového toho echt partnerství. Ale nemohu z toho vyloučit žádnou z těch zmiňovaných úrovní vztahů, protože milostné vztahy v dnešní době mohou být v různých vrstvičkách a pro každého z nás mohou mít jinou hodnotu. Pro někoho přátelství může být v úrovni milostného vztahu. Cítím teď tuto kartu. Hodně věcí se děje a hodně věcí se v tom nultém měsíci bude otevírat samo, bez vašeho přičinění, což pro vás může být šokující. I se pro vás mohou dát velmi rychle věci do pohybu, takže tím, že jste vstoupili do toho nultého měsíce, budete moct pozorovat silné pročištění skutečnosti, právě třeba změnami, na které jste delší čas čekali. Ve spojitosti s tím tady máme zneužívání dětí. Je to informace o čistotě záměru, který bychom si měli v podstatě držet v sobě, protože zákaz radosti a skrývaná intimita, to má cosi společného s tímto zneužíváním dětí. Může to být ve smyslu zneužití svého vnitřního dítěte, ale stejně tak vnitřní ženy nebo vnitřního muže. Pro někoho z vás toto téma může být velmi osobní, může tam být odčištění, zneužívání z vašeho dětství. Je tam toto téma rozprostřené napříč vašimi zkušenostmi a prožitky, takže řekněme, protože to je centrální špalíček pro ten nultý měsíc, uvědomíte si, kde jste jako děti byli zneužívané. Teď to nemusí být ještě myšleno jako sexuální zneužití, ale může tam být nějaký traumatický zážitek, který výrazně ovlivňuje to, jak se v dnešní době cítíte, a ten blok, aby
se zpracoval, nebo ten důvod, proč se nám zobrazuje jako první ústřední ke zpracování, může být proto, abyste si vyčistili co nejvíce, než vůbec vstoupíte do toho ročního online semináře, pokud budete chtít. I mi tady chodí ve spojitosti s touto kartou, že se některé věci mohou vyjevit ve snech, že vám některé věci mohou přijít formou vyjevených vzpomínek, reminiscencí, a stejně tak i ti, kteří něco dlouhodobě potlačovali a skrývali, tak to najednou může vniknout do té reality velmi nečekaně. I mi tady chodí, že ve spojitosti s vámi může dojít k rozkrytí nějakého tajemství, které je nepříjemné, bolavé, ale v každém případě to bude velmi pročišťující a není náhoda, že jste vstoupili do tohoto nultého měsíce, nějakou roli v tom hrajete a tím, že jste v tom nultém měsíci, tak je vám dána možnost si na tom zapracovat, si v tom sebrat kus své vnitřní pravdy a přeuspořádat si svůj svět tak, aby vaše vnitřní dítě už nebylo utlačované. Prakticky mi tady chodí říct, že pokud by se vyjevilo něco ve vašem okolí, tak je to pro vás informace, že někde jako reflex, jako odraz uvnitř vás je nějaká částečka, která to způsobila a kterou je třeba očistit. Je to převzetí odpovědnosti za nějakou kolektivní skutečnost. Ano. Cítím teď tuto kartu. Je tady v tom měsíci vidět silný tah na branku, ve smyslu, že velmi brzy uvidíte, anebo ucítíte, spíš takhle, ucítíte zisky, protože tady máme trojku holí, kde postava vyhlíží připlouvající loďky, postava pana Rohlíčka, vlaje mu pláštík, takže už vidí i nějaké zisky. Takže se ptám, co bude tím naším největším ziskem, změny na úrovni kariéry. A je velmi zajímavé i toto spojení, kariéra, zneužívání dětí, milostné vztahy, kdy se v této linii bude něco řešit. I mi tady chodí, že do života vám může vstoupit partner, ten, kdo je svobodný, který je třeba zatížený minulostí, spojenou se zneužíváním dětí, možná byl zneužívaný nějakým způsobem, může si tam něco řešit a podobně. Kariéra, to mi přijde znovu jako ten zisk, nicméně, protože vedle zneužívání dětí, může to být ve smyslu, že jsem něco obětoval pro tu kariéru. Něco, co je dost podstatné a dalo by se to znovu pojmenovat jako zneužití svého vnitřního dítěte. Síla, co? Radost. I mi tam chodí uskutečnění nějakého setkání. Radost jako projevená radost. A u té kariéry, teď když se ještě na ní takhle trošku ladím, tam může dojít pročištění právě té manipulace druhých lidí svým vlastním strachem. Jo. A nebo pokud si druzí do vás projektují svoje vlastní strachy, tak odčištění jejich strachu. Takže proto mohou být ty zisky v úrovni té práce vidět víc, že tam se můžou dát věci do pohybu. Sny. Zdá se, že je potřeba sdílet se svými přáteli své sny, hovořit o nich.
Možná právě to jsou ty nové perspektivy, které potřebujete v tomhle měsíci objevit. Dále tady máme chladnou analýzu. Kalkul. A to je podle mě odraz toho, že je potřeba omezit váš vhled, protože v momentě, kdy tam je kalkul, znamená to, že už víte víc, než byste vědět měli. Když se ptám, kde, tak je to v poli nudy, co znamená vy. I tím, že víc víte a kalkulujete, tak zaháníte vlastně nudu a stejně tak tu nudu vytváříte, že vlastně vás to nudí, tenhle způsob bytí. Takže to, co je tam důležité u toho omezení vhledu, je ohodnotit to, že nevím, kladně, protože mi to dá do života víc dobrodružství, víc radosti, zábavy, řekněme. Tak, máme tady změny na úrovni domova, ale když se na to ladím, tak ta karta pro mě stělesňuje v tuhle chvíli celý čakrový systém. Tedy, že půjde silně do procesu skutečně celý čakrový systém, dojde tu k nějaké rychlé přestavbě. Přestavbě, která pro vás může být ohrožující. Podíváme se, jak ji budete prožívat únavou. Bude tam velká fyzická únava i psychická únava, potřeba spánku, potřeba odpočinku, ale přesto ten proces vás nepustí kupředu ve smyslu, že vás bude držet v té únavě od počátku do konce. Možná proto, abyste nikam neutíkali, abyste šli více do toho ticha, do toho stišení, do toho rozšíření soucitu, aby tam bylo objevení té pravé velikosti, aby tam mohly určité věci vystoupit na povrch. No a pak tady máme zajímavou kartu, která ukazuje na vítání a přivítání někoho ve svém životě. Mně spíš tady vyvstává otázka, co byste do svého života chtěli uvítat, spíš než koho. Tahle karta mi říká, co byste získali tím, kdybyste na sobě makali celý následující rok, tak jako v tomhle nultém měsíci. Co byste tím získali? A možná nám dá odpověď špalíček. Příležitost. Je to příležitost k nějakému posunu ve vašem životě, v nějakém růstu. A když si vezmete, že během nultého měsíce zpracujete všechny tyto oblasti, že se vám do života vrátí nějaká primární úcta k nepoznanému, když tu dojde k velkému pročištění, když tu dojde ke stišení, k čemu vás to vlastně připravuje? Jaká bude ta příležitost? No a protože každý měsíc ve roku se špalíčky se budeme takto zaobírat věcmi ve videu, tak stejně tak obdržíte i pokyny, ve kterých vždy naleznete meditační oblast pro nadcházející měsíc. A obdržíte v tom dokumentu meditační obrázek, který vyjde z těchto karet, se kterým vlastně budete pobývat
A teď to vlastně říkám proto, abyste si uvědomili, co máte dělat s těmi pokyny, které jste obdrželi na svůj e-mail. Bude tam právě meditační obrázek z tohoto výběru. Představte si to jako most, který se klene napříč celým tím měsícem. Obrázek, který si můžete vytisknout a pověsit si ho do pracovny, nad svůj pracovní stůl nebo do kuchyně, pokud třeba často vaříte, a nebo na všechna místa, kde často pobýváte. Proto, abyste měli pořád na zřeteli ten princip, aby se vám ten úhel pohledu proměňoval tak, jak ubíhá celý ten měsíc, abyste vstoupili do větší hloubky své existence. Příroda především. Takže toto je meditační oblast, která vám zároveň v tomto nultém měsíci bude sloužit k tomu, abyste si uvědomili, jestli má pro vás smysl vstoupit do roku se špalíčky či nikoliv. Princip nahoře božská mana. Princip dole západ slunce. Syntézou nám vzniká něco jako trhání květů sakury. Příroda především je výsledek. Zdá se, že i pro vás bude v tomto nultém měsíci hodně důležité, abyste pobývali hodně v přírodě a hledali odpovědi v přírodě. Abyste nechali v tom nultém měsíci odejít vše, co vám už neslouží. Aby se vám jako božská mana do života snesla příležitost v tom uvědomění, proč byste měli pokračovat v práci na sobě. No a když se podíváme spolu ještě na harmonizační obrázek, tak já se podívám na jeho téma. Jakou oblast života byste měli harmonizovat? Co by mělo být vlastně zadání pro malování vašeho harmonizačního obrázku? A máme tady Badachiela, který je moudrým rádce zemřelých. A mně přijde, že váš harmonizační obrázek by měl být právě o uctění památky těch, kteří ve vašem životě již nejsou, kteří odešli. Harmonizační obrázek bude snižovat tlak na to, abyste dostali informace o tom, jak dál. A je tady hodně důležitá informace, léčivá energie radosti osvobozuje srdce. A to je ta blokace v úrovni druhé čakry, o které jsem hovořil. No a jako poslední informaci v tomto našem setkání se podíváme ještě na vhodnou meditaci, kterou byste měli praktikovat v průběhu celého měsíce. Máme tady kartu Oceán.
která praví: Vy jste oceán, rozlehlý a nekonečný. Cítili jste se v poslední době malí, limitovaní a omezení okolnostmi? Máte dojem, že jste chyceni v pasti anebo zaseknutí? Uvolněte se na chvíli, zavřete oči, zhluboka se nadechněte a vydechněte. Dovolte svému vědomí rozšířit se do prostoru před vámi, do rozlehlosti za vámi. Všimněte si svobody a otevřenosti na všech stranách a zůstaňte tak. Uvědomte si, že vy jste tímto neomezeným oceánem klidu. Veškeré činnosti a myšlenky jsou jenom vlny vysoko na hladině. Přicházejí a odcházejí. Převalují se na povrchu této rozlehlosti a samotný oceán jimi zůstává naprosto nedotčený. Vězte, že životní výhry a prohry jsou jako poklady a odpadky, které plují na hladině, ale vás se žádný příběh nedotýká. Spočívejte v této rozlehlosti. No a s tím se s vámi pro tento nultý měsíc rozloučím. Přeju vám, abyste v tom nultém měsíci objevili vše pro sebe, co je pro vás důležité. Pracujte s pokyny, které máte přiložené ve svém e-mailu. No a budu se těšit případně na druhé straně v prvním měsíci roku se špalíčky. Mějte se krásně.